Se doma dcery, ty vole, tatový. Jo, tak nic neví. Veď, Ilonko. Jo, oni měli ty poradě. Tak my jsme zahostalí, vole. Nechci to roztrhají, vole. Nehoupá. Nehoupavý záběry. Kdyby to chtělo nějakou vodačku nahoře bez. Jiřko, nezamlouvej to. Pokud to tady je, tak si to rozmluvte. Udělejte se, potřebujeme záběr na film. Škoda. Škrk. Zamávejte, no, ano. Ahoj!